předchozích dílech jste viděli. Koukám, že Gabriel Duro je tady, Delivy se tam nějak zasekl. Delivy si trošku takový, jak to říct, jednodušší chlapík. Asi spadl mamince na hlavičku, když byl malý. Ten je taky mrtvý. A ten je taky mrtvý. Headshot. Neříkejte, že Majka, no. Co? O, to je Gabriel Duro. On hází granáty. A tady je brácha. Jo, Wildův brácha. Konečně jsme ho našli. Výborně. Co je pro bůh tohle? Jabdi Milbar. To je Ghost Rider. Akorát nějaký vyhaslej Ghost Rider. Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další epizodou Mountain Blade Warband 1860s Old America. Tak v minulém díle jsme splnili úkoly pro Wildu obchodníka a teďka je to na nás, kam se vydáme a co budeme dělat. Máme dva vězně, které asi hnedka půjdeme tady do Louisvilleu prodat. A rovnou se podíváme, jestli některý z místních lordů, případně jeden z lordů Cincinnati, no říkám lordi, když v roce 1860 už asi žádní lordi nebyli, spíš nějací důstojníci, jestli pro nás nemají nějaké úkoly, protože potřebujeme postupně zvyšovat vztahy s místními důstojníky a veliteli, abychom si naklonili jejich přízeň, abychom se stali spojenci a kamarády, aby nás případně v budoucnosti nějakým způsobem podpořili, až budeme chtít stoupat výš a výš a stát se sami důstojníkem a případně někdy ovládnout jednu z existujících frakcí nebo si případně vytvořit vlastní frakci a ty naše spřátelené důstojníky bychom pak mohli do této nově vzniklé frakce přetáhnout. Takže pojďme do Louisvilleu prodat do taverny prodat vězně. Tak tady Ghost Rider nám je určitě... A ne, Ghost Rider nám je nevezme. Ghost Rider je obchodník s knihami a mám takový neblahý pocit, je, ano, že se zde nenachází žádný výkupce vězňů, to je Wilda, to nechceme tentokrát ani zde, no tak vězni budou muset počkat. Pojďme tady do guvernérova obydlí, které je velmi spartanské. To je Charles C. Carpenter a Hannibal Hamlin. Tak pojďme si promluvit s Hannibalem Hamlinem. Se ptá, jestli mě zná. Jmenuji se Joe Bailey. K vašim službám, pane. Je to guvernér amerických osadníků a lord Louisvilleu. Jasně, blablabla. Máš pro mě nějaké úkoly? Aha. Koukám, že má nějaké problémy s padouchem známým jako Marlund of La Presentation. Odměna za jeho dopadení je $300. Tak to samozřejmě beru. A vidíte, už nám stoupl nám tady vztahy s Hannibalem Hamlinem o 15 bodů, to je výborné, tak musíme ještě ale splnit ten úkol, abychom to potvrdili. Na ten úkol máme 3 dny, což není mnoho, vzhledem k tomu, že ta mapa v tomto módu je poměrně
No, není z nejlepších. Už jsem viděl lepší mapy. Je v Idaho Falls. A to se můžeme podívat až případně na mapě, tak se pojďme podívat. Tak, ne, hezky tady zůstaň. Tak, Idaho Falls, ukaž na mapě. Ha, tak to máme problém. Za A je to nechutně daleko. Si nejsem jistý, jestli bychom to za 3 dny zvládli. Asi ano, bylo by to těsné. Jinže je tu problém číslo 2. Idaho Falls je vypálené. To znamená, že se do toho města, do té vesnice nemůžu dostat. Tak, teď můžeme doufat, že do té doby, než tam přijedu, už bude opravené. A nebo se na to můžeme vykašlat. A nesnáším tyhle ty úkoly. A pojďme se ještě podívat znovu do Louisville. Byl tam totiž druhý lord. Třeba by nám on mohl dát ještě nějaký quest. Ano, k vašim službám, Joe Bailey. Máte pro mě nějaké úkoly? A ten potřebuje doručit dopis Gilbertu Antoánovi de Saint-Maixent, který se nachází ve Fort Clark a potřebuje to do 30 dnů. Takže sice nejsem žádný poslíček Joe Bailey, jako sorry kámo, ale nemůžeš po Joe Bailey mu chtít, aby ti vozil dopisy, jako Ježíš Maria. Ale tak chceme si zlepšit vztahy s místními a i fešáky, tak jo, v pohodě. A ještě jsem dostal 30 dolarů, což je taková almužnička. No dobře. Dobrá. Pojďme se podívat, kde je Fort Clark. Ta je samozřejmě na druhé straně mapy. Ta je až zde. No. Ale máme na to 30 dnů, což není problém. Problém je spíš to, že ten, jak se jmenoval, Antoine něco, může odjet a my ho pak budeme muset hledat horko těžko, takže pojďme zkusit dojet do Idaha a ulovit Marlunda. Je to jedna z našich příležitostí, jak si výrazně zlepšit vztahy. Hold, budeme muset jet i přes noc, to se nedá nic dělat. 377 dolarů plat mým žoldákům. A peněz máme poměrně dost, takže o to bych se nebál. Tak, pojďme to zkusit. Je tady někde brod? Pojďme to zadat přímo do Idaha. Uvidíme, jak to pojede. Ano, samozřejmě to, že to vezme kolem, to jsem přesně předpokládal. Je trochu zvláštní, že čas od času se vždycky objeví zpráva, že mé vztahy s generálem Napoleonem III. Se zhoršily, přitom jsem ho v životě nepotkal. Nevím, jestli to je nějaký bug, nebo je to, nebo co já vím, co to je, ale prostě se to objevuje průběžně. A asi jsme se s Napoleonem III. Nějak příliš nepohodli. Předpokládám, že to je František. A asi se mu něco udělalo, že mě tak nesnáší. Nevím, uvidíme, jestli se s ním někdy setkáme. Pokud ano, tak nás asi zabije, protože než se s ním setkáme, tak naše vztahy klesnou na takovou úroveň, že mě asi zastřelí na potkání, ale tak co se dá dělat.
Jak jsme daleko, jak jsme daleko. Jsme tady. Idaho Falls je stále zničené. Další taková zvláštnost, nepamatuji si přesně, jestli to bylo i v native, v základním módu, ale dají se tady lovit zvířata, ty bizoni. Konkrétně, ovšem, ti jsou hodně rychlí, to jsou hodně rychlí parchanti, takže potřebujete skutku rychlou skupinu. To je hodně vysokou morálku a všechny nejspíš na koni. Abyste dohnali, že i v noci mají 4,6 rychlost, já mám pouhé 4. A jednou jsem to zkoušel je dohnat a to se nedá. Předpokládám, že můžete zabít a pak je třeba stáhnout z kůže a ty kůže prodat, což může být zajímavý způsob při výdělku, ale opravdu je těžké je dohnat, takže to je až na nějaké pozdější fáze hry, i když v pozdějších fázích hry už vyděláváte zcela jinými způsoby. Takže jsme dojeli do Idaho Falls a stále je zničeno. To je nemilé, to je velmi nemilé. Pojďme se utábořit, ne, pojďme se prvé podívat na úkol. Máme jeden den na dokončení tohoto úkolu. A to zřejmě nestihneme, protože ta vesnice bude. A dokonce nás napadli banditi, takže aspoň nějaké vzrušení. A zase nějaký vězni. Máme 17 proti jich 15. To bychom mohli vyhrát poměrně. Jasně, uvidíme. No. Všichni musí zůstat ale na mě. Tak, pojďte hoši, pojďte vylézt na nějaký kopec zdejší a budeme mít výškovou převahu, což je důležité. Jaký pocit, že jsou tamhle? Ano, tady to chraňte. Jízda. Za mnou a pěchota bude bránit tady ten kopec. My se tam samozřejmě nemůžeme nahrnout jak nějaký bezhlavý blázni. Protože bychom asi takový útok nepřežili. Zkusíme to hodně ze široka objet. Mám nějaký pocit, že bandité se nepohybují příliš rychle kupředu. To znamená, že se nepřibližují k naší pěchotě, která tamhle drží statečně ten kopec. Ale jo, přibližují se. Musíme počkat. Zatím budeme tady sledovat bitvu. Počkáme, až se přiblíží pod ten kopec, pak zaútočíme. Protože v této chvíli přestaň střílet, Delivisy. Bolí mě z toho uši. V tuhle chvíli totiž nejsou v efektivním dosahu naší pěchoty. Ani v efektivním dosahu naší jízdy, ty blbče. Takže přestaň střílet. Ten marný. Říkal jsem, že je trochu jednodušší. Tamhle zůstaly nějaké tři osoby, tři jejich padouši, tři jejich vojáci pozadu, tak je zkusíme trošku napadnout tady zezadu. A uděláme to nožem, nebudeme plýtvat náboje. Potichu. Byl zcela zjevný zásah. Nikdo si nás nevšiml.
taky zcela zjevný zásah. To se nepovedlo. To už se povedlo. Sakra, Delivis to dostal. Ty parchante. To není dobré, potřebujeme přebít. Rychle ústup, Gabriel Duro. Pěchota by si s nimi mohla poradit trochu. Máme přebitou pistol, ještě přebijeme karabinu. Tak, jdeme znovu do útoku. To jsem se netrefil. Taky ne. To už jsem se trefil. Odkuď? Au, tak ty nás dostali. Ale ústup? Ta moje banda je naprosto neschopná. Tohle mohli vyhrát. Tohle ještě mohli vyhrát. Já jsem byl vzat jako... Oh no! Jako vězeň a ještě samozřejmě quest. Vypršel, takže jsme neuspěli v tomto úkole. A moji bandu vzali jako vězně a já jsem opět sám. Takže tahle epizoda se opravdu řítí ke špatnému konci. Musíme rychle naverbovat nějaké jednotky. Tohle zkusíme jim ujet. To jsou indiáni, na ty pozor. Sice tady s nimi nejsem v žádném nepřátelském vztahu, ale... No, to jsou dva indiáni. Chceme najmout indiány? No, proč ne? Vždycky potřebujeme nějaké živé štíty. Pojďme ještě rychle dolů. Musíme objet co nejvíc vesnicí, teda kromě... No, se nechce příliš. I když... já jsem je ztratil, že? Ty bandity, ano, samozřejmě nějak jinak. A pojďme dolů. Musíme najmout co nejvíce jednotek opět. Já jsem ztratil i Gabriel Dura a Delivise. To... je opravdu špatné tohle. To je špatné. Pojďme na jich prvé do této vesnice. Objedeme tady ty tři vesnice a pak se zkusíme vrátit a najít ty bandity, kteří nás takovým hnusným způsobem dostali. Ano, samozřejmě tato vesnice je obývána bandity, takže s tím nic neuděláme. Co to je? Bizon. Fuj. Už jsem myslel, že to na mě... že se to na mě řítí nějaký nepřátelský... nějaké nepřátelské jednotky. Naštěstí ne. Naštěstí to byl jenom zběsilý bizon. Pojďme zkusit naverbovat v této vesnici někoho. Samozřejmě obsazená bandity. Pojď, aspoň ty. Ne, taky. Obsazená bandity. Skvěle, výborně. Paráda. Pojďme to zkusit teda nahoru. Máme čtyři. Měli jsme se držet více zpátky. To je... kdo mohl čekat, že jsou to takový dobří střelci? Pojďme tady do Lakota Sioux Trading Camp.
Zkusíme, jestli se dá naverbovat zde. Asi nám nezbyde nic jiného, než prozatím se spokojit s Indiány. Nic ve zlém, samozřejmě. Ale... Au. To je přímo... A zkusíme jít do taverny, jestli tam nebude někdo, koho bychom mohli naverbovat. Au, au, co se děje? To byla past. Byl jsem přepaden bandity a umlácen do bezvědomí. A jsme na 6% zdraví. Tohle je opravdu smutný příběh Joe a Baileyho. Vesnice plná banditů. Pojďme to zkusit ještě sem. Snad budeme mít štěstí, protože jinak nevím. To... Ah, jeden. Skvělé, jeden. Jeden jediný. Jeden jediný rekrut. Já se obávám, že... Pojďme ještě zkusit sem. Pojďme to zkusit sem. Uvidíme, jestli se nám tam podaří někoho naverbovat. Ale mám takový neblahý pocit, že teď už asi zřejmě bývalá banda Joe a Baileyho je ztracena. S nimi nejspíši... A tohle je pevnost pouze, to není město, takže tady... Tady nikoho nenaverbuji. A skvěle, Idaho Falls je spraveno. Teď je to opravdu... Teď se mi to opravdu hodí. Zajdeme do Idaho Falls. Zkusíme někoho naverbovat. A poté se vydáme na jih. Až do Fort Clarku. Což je v podstatě už nějaký pocit v Mexiku. A zkusíme splnit aspoň ten jeden quest. A to doručení dopisu. A verbujeme jeden. A víte co, v tuhle chvíli jsem rád aspoň za toho jednoho. Takže pojďme dolů. Pojďme. Pokusíme se obět, co půjde, všechny vesnice směrem na jich. A to je pevnost. A tady Little Big Horn. Doufám, že tam nebude žádná bitva. A banditi, děkuji, nechci. Víme, co se stalo u Little Big Hornu. A pojďme do Crow Creek. O, pozor, to jsou oni. To jsou ty banditi. Ti nám ukradli, unesli, zajali celou naši bandu. Já jsem na pouhých 22%, mám 3 indiány a 3 osadníky. Pojďme rychle zkusit naverbovat do této vesnice nikoho. Samozřejmě se nám to nepovede, protože je plná banditů. Rychle z vesnice, abychom se nestřetli i s těmi bandity a zkusíme napadnout. Musíme to dát. Zautočte. Musíme se držet zpátky a pozičně to držet. Protože stojíme proti neskutečné přesile. Držte pozici zde. Koně budu mít jako štít. Tak. Jede sem jezdec. Výborně. Toho jsme dostali.
Musíme si přebít. Jak to, že nemám žádné náboje? Já nemám náboje. To je jak zlý sen. Počkejte, tamhle mám inventář. Zkusíme to rychle se podívat, jestli nemůžeme v inventáři. No opravdu, já ztratil náboje. A tam ty náboje nefungují. Zvláštní. I když mám přebyto teď. Pojďte sem, pojďte zpátky, vraťte se. Dostáváme to. Oni mají poměrně hodně lepší střelce. Musíme je vylákat, aby došli na kopec. Nemáme jinou šanci. Tohle je naše jediná šance. Nalákat je, aby přišli blíž. Aby stoupali do kopce. A v ten moment je překvapíme. V ten moment zaútočíme a snad se osvědčí tady ti indiáni s luxusním piercingem v nose. Všichni jsou stejní, nejsou. Tenhle vypadá jako Val Kilmer. Tohle je jeho brácha. To je taky fešák. Au! Už jsou tady! Zaútočte! Takže všechny tři indiány nám zabili najednou. To je naprosto úžasné a já nemám žádné náboje. Toho nezabilo, jak to, že to nezabilo? Ano, je to nezabíjí. A já nemám. A teď už jsem kompletně bez nábojů. Už se zastav. Mám tady snad ještě jeden náboj. Kolik jich tam zbylo? Opět Joe Bailey, vězeň. Takže se nám podařilo uprchnout. Banditi, nemůžeme nikoho naverbovat, to je naprosto. Může mi někdo vysvětlit, proč nemám žádné náboje? Evidentně tyto náboje nefungují s touto puškou ani s touto pistolí. Zkusíme si vzít tady Enfieldku. Protože jak se tak zdá, jsme na tom hodně špatně. Dobrá zpráva je, že nemusíme nikomu platit, protože nikoho už nemáme. Naverbujeme dva indiány, kteří se v skutku osvědčili jako opravdový živý štít, protože nic jiného nesvedli, než se nechat zastřelit. Zajedeme do Kenta Village, uvidíme, zdali pak se podaří naverbovat někoho tam. A myslím, že
dnešní putování Joe a Baileyho bude u konce, protože to, jak si s náma dneska zahráli, aspoň dva, jak si s náma dneska zahráli banditi, bylo opravdu nechutné. Musíme nabrat nové síly. Já jsem aspoň ještě si tedy já jsem level 8. Získal jsem jeden level, takže si přidáme bodík do inteligence, protože asi nejsme zrovna nejchytřejší. Máme dva bodíky zde. Mám rád rychlou partu, takže si přidáme jeden bodík sem. A další bodík si přidáme k tréninku, protože chceme získat další zkušenosti. Tak, výborně. A tohle dáme sem, protože jinak nemůžeme. Tak. Takže to bude pro dnešek asi vše. Do příštích epizod musíme nabrat nové rekruty, nové adepty pro Baileyho bandu, protože životnost takových rekrutů není příliš dlouhá a ani má vlastní životnost není příliš dlouhá. Takže já vám děkuju za pozornost a těším se na příště. Čau.